Voskové figuriny lidí, se již podobou si příroda krutě zahrála, jsou v těchto dnech k vidění na výstavě anomálií lidského těla v klášterní knihovně Chebského produkčního centra v Kamenné ulici. Vystavené figuriny jsou přesnými napodobeninami lidí, kteří skutečně žili nebo dokonce ještě žijí. Všechny exponáty jsou zapůjčeny z Antropologického muzea v Petrohradě. Mezi více než 20 figurin v životní velikosti nechybí ku příkladu nejvyšší muž světa, Číňan Zhang Yuxing, který žil v 19. století a měřil plných 244 cm, či lachtaní žena Madame Mignon, tříoký muž nebo muž, který měl dva obličeje. Všechny anomálie jsou podloženy tím, že všechny osoby jsou zapsány k Guinnessově knize rekordů. Výstava anomálií lidského těla, která v minulých letech cestovala po Rusku, Holandsku a Polsku a během letošního roku navštíví zhruba 50 měst po celé České republice, bude v klášterní knihovně k vidění až do 15. dubna.